Bohatství, které nám zůstalo po předcích. Krása, která k našemu kraji neodmyslitelně patří. To je muž v kroji, který zpívá a verbuje. Od roku 2005 je slovácký verbuňk zapsán v UNESCO jako mistrovské dílo nemateriálního dědictví lidstva. Poctou tomuto mužskému tanci je i soutěž mladých verbířů Podluží. Tady se dneska jedná o soutěž mladých tanečníků, konkrétně do 15 let, kteří soutěží v podlužáckém verbuňku a je to v podstatě taková příprava do dospěláckých soutěží, aby si to kluci zkoušeli a myslím si, že je to i baví, takže je to takové lákadlo pro ten verbuňk. Posuzujeme zejména zpěv, předzpěv, potom válaný verbuňk, to je první fáze, pomalá, a další je rychlý verbuňk a hodnotí se též celkový dojem. V podstatě hodnotíme správnost provedení těch cifer a to, jak u toho vypadají, jestli si drží tělo. To teda osobně já preferuju, protože je to pro ten tanec podle mě důležité. Jsou dané cifry, které spadají do našeho regionu. A ostatní verbuňky jsou trochu jiné. A na tanečníkovi je vyloženě, jak se tyhle cifry poskládá. A měl by to v podstatě cítit tu hudbu a do hudby skládat ty cifry. Proti ostatním verbuňkům bych řekl, že máme pomalejší tu válanou část, že je opravdu pomalá, cifry by se měly odehrávat při zemi a další specifikum je uvrati, které si kluci zakřičí a tudíž si dají ještě jednu rychlou sloku na konci. Když někoho začnete učit, a to myslím jako drillovat, tak by to ty kluky mohlo přestat bavit. Že pořád by to měla být taková přirozená záležitost, maximálně jít vzorem, ale nenutit. Kluky to baví, je jich tu docela dost, takže si myslím, že i budoucnost je zajištěna. Co se ti líbí na tom verbuňku? Vlastně, že je tam ten zpěv, ty cifry, že to prostě dotahovat, pilovat, všecko a hlavně, že je to takové akční, strašně, že prostě ten rychlý verbuňk, že ty cifry, někdy se to nestíhá, ale prostě třeba na dva takty, když udělám jednu cifru, tak se nic nestane, ale když třeba na jeden takt udělám cifru a ještě to přitáhnu, tak jsou potom ty body důle, ale jako líbí se mi na tom úplně všecko. Já už od 4 let sem chodím a chtěl jsem to zkusit, tak jsem se přihlásil a líbilo se mi to, tak chodím. Učí mě Štěpán Hubačka a taťka mi ze začátku učil. Celé Slovácko verbuje a je to oblíbená záležitost u chlapců, jak se předvést, jak se vyřádit u muziky, takže pro mě třeba verbuňk znamená hodně. Já jsem díky němu získal plno dobrých kamarádů a to je k nezaplacení. Zástupci vítězů této regionální přehlídky postoupí do finálového kola slováckého verbuňku v Uherském Hradišti. Pro týdeník Čeclavsko, Iva Letochová.